pověstná slza, ta je... Ta je pravá? Ta je na povel režiséra, nebo? Ne, ty seš blázen? Ty nevíš, koho máš před sebou? Co ti to říkala před hodinou? Když jsi byl červená, jak ty proužky tady. Ne, jako to bylo, no prostě, to bylo všechno tak koncentrovaný, že prostě my jsme v jeden moment podle mě začali slzet a nepřestali jsme na x hodin, jako. No, tam bylo to intenzivní.